Zdravím vás a vítám u dalšího pokecu na slepo. Já jsem Mates, jsem prakticky nevědomý a býval jsem slabozraký a přesně o tom bude dnešní pokec na slepo, protože si povíme, jaké jsou dle mého subjektivního pohledu rozdíly v těchto dvou životních situacích. Protože jsem v nich v obou byl a spoustu třeba nevědomých říká, že vlastně je jednodušší mít nevědomý než slabozraký, což možná v něčem jo, možná v něčem je, ne. Dneska se o tom budeme právě povídat, povíme si ty rozdíly a takové ty nejzásadnější věci, protože samozřejmě to, že slabozraký má zbytky zraku a prakticky nevědomí ne, tak to by mohl říct každý a možná by to neřekl tak úplně správně. Protože pojďme ještě na začátek takovou malinkatou moji definici, není to žádná slovníková definice, ale slabozrak je člověk, který má nějakou oční vadu, která nejde kompenzovat brýlemi, takže už vidí hůř a nejde s tím nic moc dělat. Může to být třeba nějaká barvoslepost, nějaké rozostření, nějaká mlha, zákaly, podobné věci. Ale oči má a může je více méně využívat. Zatímco prakticky nevědomí, je člověk, který může mít ještě zbytky zraku, jako třeba já, rozliší světlo, tmu, občas třeba nějaké světelné body nebo nějaké hodně kontrastní věci, ale v zásadě ten zrak už není ve stavu, že by byl použitelný, v podstatě se musí spolehat na zbylé smysly. Nevědomý člověk je pak ten, který nevidí vůbec nic, ale těch, jak jsme si povídali v pokecu o statistikách, je málo. Toliko malý úvod a teď už pojďme k rozdílu číslo jedna. A to jsou úplně jiné překážky v prostoru. Některé věci samozřejmě se můžou podobat. Třeba taková lampa nebo značka, když se pohybujeme venku, je zákeřná jak pro nevidomého, tak pro slabozrakého. I když možná pro slabozrakého víc, protože přeci jenom nevidomý má určitě bílou hůl, slabozraký mít třeba nemusí, o tom si povíme ještě dál. Velký rozdíl jsou zejména ale nekontrastní nebo průhledné plochy. Zatímco, když jsem viděl jenom málo, ale na oči jsem pořád spolíhal, tak třeba taková prosklená část, vlastně bok zastávky, třeba nějaké autobusové, tak hrozný problém. Zatímco jako nevidomýho mě tohle to vlastně až tak nerozazuje, protože to pro mě překážka jako každá jiná. Musím jí nasahat holí, musím jí slyšet podle odrazu, zra, z, odrazu zvuku. No a jestli je ta stěna průhledná, anebo jestli je úplně kontrastní, mě vlastně nezajímá, protože ji nevidím tak jako tak. Naopak, pro mě jako pro nevědomýho může být velkou překážkou něco, co je ještě pořád i zbytky zraku dobře vidět, protože je to třeba hodně kontrastní, může to být třeba nějaká tmavá jáma nebo něco a tam zabrzdit s tou hůlkou je daleko těžší a člověk to musí pohybovat opatrně, nebo věci, které vysí z hora. Jo, zbytky zraku je můžete zachytit, můžete vidět, holí je prostě nezachytíte. Takže ty překážky na cestě jsou hodně rozdílný. Je to hodně jinak, pokud ještě ten zrak máte, i když špatný, anebo pokud už ho vůbec nemáte. Jdem na rozdíl číslo 2. A já už jsem to tu trošičku nakous, to je otázka bílý hulky. Pokud vás to zajímá víc, puste si první díl podcastu Rande na slepo, kde to s Péťou probíráme. Ono vlastně celý ten dnešní pokec na slepo je malinko takové letem světem, tím naším podcastem a různé rozdíly, protože tam právě já, co by prakticky nevědomý, říkám svůj pohled na věc, zatímco Péťa, co by slabozraka, tam má často různé a jiné postřehy. A ta bílá hůl je jeden z nich, je to velmi zásadní. Zatímco prakticky nevědomý nebo nevědomý člověk se bez bílé hůle opravdu neobejde. Je to kompenzační pomůcka číslo jedna, nedá se bez ní jít ven. Dobře, možná s vodícím sem, tam se to dá do určité míry nahradit, i když se to nedoporučuje. Možná samozřejmě s průvodcem, ale pokud chcete být samostatní, tak bez té bílé hole to nejde. Jako slabozraký je to otázka můžete tu hůl mít, můžete ji i používat, v podstatě stejně orientační. Můžete mít signalizační hůl, což je taková jenom tenká hůlka bílá, aby lidi vlastně věděli, že špatně vidíte, kterou nepoužíváte na tu orientaci v prostoru, spíše je to proto, abyste dali vidět okolí, ale nějakým způsobem ji třeba občas můžete využít lehonce si někde tak jako ťuknout před sebe, jestli třeba tam není ta průhledná stěna nebo něco, a nemůžete chodit úplně bez ní, protože samozřejmě slabozraký je i člověk, který má fakt ten drobnou vadu zraku, nic zásadního, ale znám už takhle historky právě třeba, jak lidi prošli doslova skleněnými dveřmi a podobně a není to úplně vždycky záruka toho, že to bude dobrý. Na druhou stranu nevýhody toho mít bílou hůl jsou samozřejmě jasný. Člověk je vidět, hodně ho oslovují lidi, ptají se ho na pomoc, to je ještě ta lepší varianta, ale můžou ho třeba i prudit, ať už nějakými dotazy, nebo nějakým, že znají samozřejmě zázrak, jak mu ty oči spravit a podobně, to se stává docela běžně. Rozumím tomu, že třeba je to trošku rozdíl, i pokud jste muž nebo žena, přece jenom něžné pohlaví je o něco zranitelnější. No, doporučuji ten první díl našeho podcastu, pokud chcete k tomuhle slyšet víc. Myslím si, že ty bílé hole jsou hodně rozdílná věc a mít signalizační nebo orientační je fakt rozdíl, a mít a nemít hůle je taky docela velký rozdíl. Teď pojďme na rozdíl, říkám pořád rozdíl. Rozdíl, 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 rozdíl číslo 3. To vlastně trošičku navazuje. Protože to jsou různé kompenzační pomůcky. Jako slabozraky většinou využíváte zbytky zraku, protože přece jenom co si budem pro běžného člověka je to smysl číslo jedna, hodně se s ním orientuje, hodně na něj spolehá. Takže pokud ho ještě máte nějak využitelný, tak většina kompenzačních pomůcek pro slabozrake právě se snaží vytěžit z toho zraku maximum. Jsou to různé lupy, ať už faktické lupy nebo digitální lupy. Jsou to různé zvětšovače, možnost nastavit nějaké kontrasty, barevné rozložení, vyfiltrovat barvu, ať už právě z toho okolí, tím, že třeba digitálně něco naskenujete, nebo v někde v nějakém prostředí počítače. E, tak tam je to jasně zaměřený na tohle. A když už to jo nejde, tak se samozřejmě můžete pustit hlasovou syntézu. Zatímco jako prakticky nevidomí to máte úplně opačně. Jo, mě už žádný zvětšování, kontrasty a podobně nepomůžou. Ano, když je hodně světla, vadí mi to do očí, takže pro mě třeba příjemnější, když se něco pouštím na monitor nebo něco, aby to bylo tmavší, aby mě to nebodalo do očí, ale ono stačí třeba stáhnout jasný, to je zase tak hrozný. Ale to je vlastně jenom o pohodlí. Není to o tom, že bych na tom monitoru něco viděl. Veškeré ty kompenzační pomůcky se zaměřují na to, že mluvějí mluvící váha, mluvící teploměr, mluvící prostě úplně všechno, protože ten zvuk je smysl číslo jedna. A doplnit to může trošičku hmat, ať už jsou to brajlské řádky, brajlovo písmo, pichtu, psací stroj. A další věci, kterými vlastně jde vytvářet třeba štítky v brailu, abyste mohli přečíst, polepit se doma věci, tak to prostě spolehá na ty ostatní smysly a se zrakem už se to neobtěžuje. Jsou to úplně jiný druhy kompenzačních pomůcek. Někdy může slabozraky využít i ty zvukový, záleží na tom, jak moc třeba toho zraku má či nemá, ale v zásadě tam se to hodně liší tím, co máte doma, co používáte. Jdeme na rozdíl číslo čtyři. A ten zase tak trošičku navazuje, protože se dostáváme do toho virtuálního světa. Iná práce s technikou, s počítačem, s telefonem, no vlastně s těma dvěma věcma, tablet by se tam dalo možná počítat, tak i chytrý hodinky. A všechny tyhle ty věci, co mají display a podobně, tak tam ten rozdíl je v tom, že přesně slabozraký si to zvětšuje, nastavuje si barvy, nastavuje si jas, kontrasty, jak moc, někomu vadí hodně světla do očí, stmavuje si to, někomu pak to nesedí, potřebuje víc světla, potřebuje to, aby to hodně svítilo, zářilo, aby to bylo bílý, světlý. Hodně se tam dávají kontrasty, ale tím pádem hodně jinak pracujete i s tím počítačem. Jako slabozraky můžete využívat myš, je otázka, jak moc je to praktický, pokud umíte klávesový zkratky, hodně si usnadníte život, ale je to pořád použitelný kus hardwareu. Můžete s ním vlastně najet kamkoliv na té ploše, pracovat s počítačem v zásadě jako vidící člověk, nebo hodně podobně jako vidící člověk. Nejsou pro vás tak velké překážky na různých webech, v aplikacích nějakých, a nemusí být vlastně nějak moc přizpůsobený. Samozřejmě, pokud třeba je nějaká aplikace, která má špatné barvy, špatný kontrast, nejsou tam vidět popisky, texty, tak je to těžký. A musíte používat buď nějaký speciální software, který vám to zvýrazní, a spolíhat na to, nebo musíte prostě najít jinou aplikaci. Ty omezení tam jsou, ale nejsou tak zásadní, jako když jste nevědomí nebo prakticky nevědomí, a u toho počítače spolíháte v 98% řekněme na sluch, na odečítač a na to, že ten text na té obrazovce převedete do zvuku. Takže veškeré obrázky, kontrasty vás už nezajímají, pracujete zásadně s klávesnicí, na všechno najdete šipkama, tabulátorem, shift tabulátorem, většinou máte v hlavě hodně klávesový zkratek, já třeba si pamatuju klávesový zkratky vlastně ve všech aplikacích, které používám, od standardních ofisů přes samozřejmě rozhraní přímo počítače až po třeba software, ve kterém edituju zvuk, videa a tak dále, takže to všechno nějakým způsobem ovládáte klávesnicí a ano, ono se dá najíždět do těch nabídek a šipkama, ale samozřejmě ty klávesové zkrátky hodně usnadňují život. A pokud je nějaká aplikace nepřístupná a prostě se po ní nejde pohybovat klávesnicí a šipkama a nemá tam ty texty, má tam nějaký obrázkový tlačítka, který jsou nepopsaný, tak máte smůlu. A prostě vám ta aplikace nebo webovka nebo něco nebude fungovat. Typickým příkladem je třeba bankovnictví. Wow jako slabozraky vlastně můžete mít kteroukoliv banku, protože i když třeba to rozhraní banky není zrovna barevně ideální, tak se dá na počítači nastavit takzvaný vysoký kontrast a ono to hodně grafiky vymaže, hodně prohlížečů to má tyhle funkce přístupnosti, má to sám systém a můžete si tam tou myší a vším vyklikat, co chcete, přihlásit se, zatímco popravdě pro nevědomí je naprosto stopro přístupná v podstatě jediná banka v České republice a zbytek více či méně, znám to od pár známých, že částečně se dá, ale v zásadě je dobrý, když na to vidíte, protože prostě ta přístupnost v bankovnictví je v zásadě nulová a je to docela smutný, že zrovna v tomhle sektoru třeba jako nevědomí nemáte moc velkou šanci, protože právě s tím počítačem pracujete jinak. Podobně to s telefonem. Zvětšování nějaký kontrasty oproti čistě zvuku, švihání, blouděním prstem a čtením tom, co mám pod prstem. Úplně jiná práce s tím systémem. Jo. Ten slabozraký fakt to má podobně, jako vidící, jen se to zvětšuje často nebo nějak dává kontrast, nevědomí má úplně jinou tu práci. Trošku by se do téhle techniky dalo zařadit i práce s nějakou domácí technikou, pračka, sušička, trouba, mikrovlnka a tak dále a tak dále protože prakticky nevědomý člověk potřebuje, aby ty čudlíky byly hmatný, aby se daly našahat. A když už je to dotykový, jak se to musí nějak označovat hmatově a podobně, je to většinou nevděčný trochu. Uh, slabozraky člověk může vzít třeba tu lupu a naťukat to i na tom displeji, když je to třeba komplikovaný. Není nutný, aby to bylo hmatový. No, to jsem se rozpovídal u té techniky. Pojďme na rozdíl číslo 5. Ten jsem nazval jiné zapojení dalších smyslů, protože jako slabozraky opravdu se snažíte hodně vytěžit ten zrak. Někdy ho trochu možná namáháte, je to pro vás těžký, ale já jsem tak hodně měl, že prostě z toho, co ještě vidím, vytěžit fakt maximum, nějakým způsobem to dát. A samozřejmě, že sluch i hmat můžou malinko pomoct. Vy třeba občas zapnu syntézu, občas, když jdu po ulici, tak trošku poslouchám, vnímám, kde co je, nebo když si nejsem jistý, tak třeba sluch mohl trochu pomoct. Ale v zásadě je pořád ten zrak ten dominantní smysl. Zatímco jako prakticky nevědomí, už jsem to tady vyvracel jako mýtu, se vám sice nezlepší ostatní smysly, to je hloupost vymyšlená ve filmech, ale naučíte se je víc využívat. To rozhodně jo vytěžit z nich právě maximum ze sluchu, z matu, z čichu, se dá třeba i venku, ale co poznat, už jsem o tom taky mluvil v pár videích, když procházím kolem květinářství, když vlezu do drogerie, do kariérnictví, to jsou prostě místa, kde po čichu okamžitě poznáte, kam jste vlezli. Má to prostě úplně specifickou vůni a to může zaznamenat kdokoliv, včetně lidí, co vidějí. Akorát to nepotřebují. Takže tam hodně na ty ostatní smysly spolíháte, hodně je vytrénujete. Já třeba hodně spolíhám na sluch, a zase je nevýhodou, třeba tady oproti tomu, když člověk slabozraký, že ten sluch hodně vytěžu. Že občas potřebu, abych měl kolem sebe taky chvilku tichý prostředí, abych mu odpočinul. A tím, že na moc nespolíhám, v brailu sotva slabikuju, tak vlastně celý můj den se odehrává zvukově. A i když jsem sám doma, tak sice jsem potichu, můžu dělat věci, aniž by u toho byl zvuk většinou nějaký extra. Ale spolíhám na ty uši, spolíhám minimálně na hmat, dobře, když třeba vařím nebo něco tak třeba, zrovna tam hmat hodně hraje roli a i tačích a chuť, ale co se týče běžných činností, prostě všechno, žvatla, všechno mluví na ulici, poslouchám, kde co jede, kde kdo chodí, kde kdo mluví, kde co se ozejvá, jaký zvuky a pak někdy už jsou ty uši trošku unavený Zatímco jako slabozraky tomu zátěž trošku rozložíte, ale zase na druhou stranu to můžou takhle odskákávat ty oči, který tím, že nevidí úplně ideálně, tak jsou přetěžovaný, hodně žouráte, zaostřujete, snažíte se uh, hledat a pak to taky trošičku unavuje. Takže to rozložení té smyslové zátěže přes ten den je různý. Myslím si, že je to hodně individuální. Někdo třeba, kde je slabozraky, může občas, aby se ulehčil očím, pustit audioknížku, odečítač, může třeba i umět braila, i když je to výjimka, naopak ho neumí spousta prakticky nevědomých, třeba vlastně já. <laughs> ne, jako naučil jsem se základy, jak tak z Braille umím, ale čtu v něm fakt hrozně pomalu, hrozně mizerně. No, takže ty smysly se prostě liší v tom, že pořád máte pět, i když jeden málo funkční, ale máte čtyři. Je to prostě ten zásadní rozdíl. Jdeme na rozdíl číslo 6. Já jsem o tomhle bodu vlastně trošku mluvil v pokecu, kde jsem říkal, proč je super být nevědomý. A to jsou různé slevy, příspěvky, důchody a tak dále. A tady chci jich spíš poukázat na jednu věc, která je možná k diskuzi, můžete k tomu třeba hodit svůj názor, klidně i dolů do komentářů, můžeme se o tom pobavit, protože na to vlastně není úplně jednotný názor. Tyhle ty slevy, příspěvky, průkazky, ZTP, důchody a tak dále jsou různě odstupňovaný. Pokud jste slabozraký, z pravidla na ně nedosáhnete v plný výši, hodně záleží na tom, v který části republiky bydlíte, jeden úřad vám to schválí, druhý úřad vám to neschválí. Často třeba i na tom stejném úřadě záleží na tom, u koho zrovna jste, kdo je tam, co je tam za úředníky, za sociální pracovnice, za posudkoví lékaře, co vám napíše obvodák. A pak jsou tam takové fakt jako nerovnosti, že někdy třeba slabozraký člověk má větší příspěvky a větší slevy a důchody než Někdo, kdo třeba nevidí nebo kdo je prakticky nevědomý. Naopak, někdo, kdo třeba má tu kliku, tak z toho vyždíme hodně. A na tom úřadě řeknou: No jo, ale vy pořád zbytky zraku máte, tak není důvod, abyste od nás dostával zaplacíno a příspěvky a slevy a všechno. Takže máte bohužel smůlu. A je to takový sporný. Samozřejmě, že mít zbytky zraku a nemít zbytky zraku je rozdíl. Dneska se o tom bavíme. Ale vlastně za mě, za mě, není vždycky ten rozdíl ku prospěchu věci. Někdy opravdu je to těžší s těma zbytkama zraku než bez nich, protože se prostě nějak adaptujete a už nějak fungujete. Zatímco s těma zbytkama zraku furt je to únavný, náročný, furt na ně spolíháte, furt je přetěžujete, může se vám stát, že o ně přijdete. A někomu by mohlo přijít nefér, že vlastně s takovýmhle handicapem řeknou, no tak vy vidíte na 50%, tak máte jenom 50% těch benefitů a výhod, který stát garantuje což třeba nemusí být úplně fair nebo adekvátní. A tam taky velký rozdíly jsou a jsou tam i rozdíly právě úřadu a státu k tomu, jak k tomu přistupuje. Fakt by mě zajímal váš názor, takže pište dolů, co si k tomuhle myslíte a já půjdu na rozdíl číslo 7. A to je závěrečný bod, který tak trošku schrnuje to, co jsem říkal, že někdo tvrdí, že je vlastně lepší být prakticky nevidomý nebo nevidomý než slabozraký. A já tím, že mám obě zkušenosti, musím říct, že v něčem možná malinko jo. A to je to, že máte jistotu. Je to sice trošku možná smutná jistota, ale jistota v tom, že na ty oči se spolehnout nemůžete. Prostě učíte se žít v tom životě tak, jako kdybyste ty oči neměli. A pokud někde třeba něco zahlídnete, jako já, jo, že třeba světelný bod nebo něco trošku vidím siluety, obrysy třeba věcí, postav někde v nějakém správném světle, ve správný moment, když nejsem unavený, tak je to jedině milý bonus. Ale není to něco, s čím bych počítal. Jo, že vidím třeba, že něco je světlý nebo tmavý, je, tak to je jako fajn. Ale jako slabozraky tuhle jistotu nemáte. Já jsem to popisoval, když jsem přicházel o zrak, když jsem byl v téhle fázi té slabozrakosti, že je to taková krásná ukázka implikace. Kdo z vás si pamatuje výrokovou logiku z GIMPLu? Jo? Že pokud máte špatné oči a něco vidíte, vidíte třeba před sebou nějakou překážku nebo nějakou věc, nebo najdete něco na zemi, na stole a tak dále, tak tím pádem můžete vyvodit automaticky, že to tam je. To je super. Jo? Máte nějakou v tomhle spojitost ale nejde to otočit. Nefunguje to prostě obráceně. Pokud někde něco nevidíte, nebo máte pocit, že je tam volný prostor, tak to ještě nutně neznamená, že tam nic není. A nikdy nemáte tu jistotu, že vlastně opravdu ty oči vám nelžou, že vás trošičku nezradili a že zrovna teď jste něco nepřehlídli, někde vám něco neuniklo a tak dále. A pořád je to pro vás tak nějak hodně důležitý smysl často, který ale vlastně nefunguje správně. Zatímco, když jste prakticky nevědomí, tak ho prostě vlastně tak jako odepíšete, možná malinko hodíte přes palubu a on vás může milé překvapit, trošku pesimistický přístup a spolíháte na ty ostatní smysly. A tam máte prostě jistotu, že víte, co dokážete, kde jsou vaše možnosti, třeba samozřejmě máte víc překážek v některých ohledech, než ty slabozraký lidi, ale jste v nich jako a daleko pevnější a má to jako daný jasně hranice, což u těch slabozrakých lidí často nemá a nevědí, co přijde, co uvidí, co neuvidí, prostě šmedí očima takhle tam zpátky, aby pokryli třeba zorné pole a tak dále, tak jsem to měl já. A no, je tam často ta nejistota a takový pocit, jakože a je to tak, není to tak, vidím to správně, nevidím to správně, těžko říct. No. Takže to bylo sedm rozdílů mezi tím být prakticky nevědomý a slabozraký z mýho pohledu, tak jak jsem to já vnímal, když jsem třeba přicházel o zrak, když jsem byl slabozraký, z toho, co jsem třeba vydedukoval z povídání v našem podcastu Rande na slepo, odkaz dole v popisku, tak pokud ho neznáte, nebo jste neslyšeli třeba poslední epizody, nějakou dobu jste na něm nebyli, tak se na něj určitě mrkněte, protože tam spoustu zajímavých dílů, spoustu kde probíráme detaily, tam spoustu zábavných epizod a máme už tam i dvě epizody, kde jsou hosti, a doufáme, že v budoucnu budou hosti přibývat. Takže mrkněte na všechny platformy, kde ten podcast běží a někde ho odebírejte, abyste taky věděli, je to, myslím, super nějak počin, kterýho se účastním a který mě baví, který mám rád. Takže to byla taková malá reklama. Jinak, samozřejmě, pokud nemáte odběr tady, tak to hned napravte a šoupněte ho tam, zapněte si zvoneček, aby vám neunikly další videa. Napište mi do komentářů, ať už o čem jsme se bavili v průběhu videa nebo co vás k tomu ještě napadá. Pokud třeba máte svou zkušenost, jestli vás napadá nějaký zásadní rozdíl, který jsem vynechal, těch rozdílů je samozřejmě víc, ale tyhle mi přišli takový podstatný. No a budu se na vás těšit. U dalších videí neviděnou. Zase příště. Ahoj.